Tak jsme zpátky na Šumperské zimním stadionu. Zrovna nás začala druhá třetina. A vrací se i Nedžero do útočného pásma. Novotného pokus mířil hodně mimo, ještě Chatrnuch. Ani teď draci neuspěli. V obrovských šancích potočný Hašek. Chválil i Zdeněk Sedlák, ani jeden z nich nedokázal překonat ležícího Čecha hned po 20 vteřinách druhé třetiny. Tak draci dnes spalují šance. Už se jim taky nemuselo krutě vymstít. Pro změnu Havířov kombinuje v útočném pásmu. Orsava mohl jít do útoku, ale zapomněl Kotoč za sebou. A Hilák musel zasahovat. Při té střele od Modré. Kterou vyslal v čase 21 Krysl. A Běžovští tedy nastěhovaní do útočného pásma. A Aleksandr Hilák. Byla minuta 42 vteřin a přerušení hry. No a pojďme se rychle podívat na ostatní stadiony. Benátky, Slovan Ústí nad Labem stále 2-0. Kadaň Olomouc 1-1, Havlíčku Brod Tábor 1-0. Žebíč doma prohrává s Berounem 0-1, když za Beroun střelil branku šumperský rodák a odchovanec Lukáš Žalčík. No a Chomutov doma vede na Znojmem 1-0 po gólu Radka Dudy. V souboji úplně hlava Chrudin, ještě gól nepadl. Tady nám končí druhá minuta druhé třetiny, Šumper u Kotouče. Daleko nosná střela. Čechovi ten Kotouč vypadl z náruče. Ten nálet šumperských draků, ale ustál na poslední chvíli, si toho Kotouče všiml. A ještě je poukryl. No 2-0-3 a draci teď opět nebyli daleko od toho, aby se mohli dostat do zajímavé šance. Antonovič prohrál Buli. Ale Podešva udržel pásmo. Tady bude právě Martin Podešva. Ještě Antonovič, ale ztratil za brankou Kotouč. A teď můžou jít pro změnu do útoku Havířovští. Ale šedivý mu ta přihrávka nevyšla stejně tak jako Drakům. Bude z toho v čase 2.34 zakázané uvolnění. Se vrací před branku Alexandra Hiláka. A vrací nakonec získali Kotouč a teď mohou jít do útoku, ale Antonovič nedokázal přesně rozehrát, 2.57 za námi. Ta formace Draků byla již hodně dlouho na ledě, vzhledem k tomu, že jedním přerušením bylo zakázané uvolnění a nesmí nás přidat. Teď Post se hnal za Kotoučem. Pro něj Panteři. V útočném pásmu a vedou 1-0. V čase 23.20 zůstal. Na pravém křídle naprosto nepokrytý střelec. Nejsem si jist, jestli to byl a
Marek Sikora nebo Filip Seman. Tak Filip Seman o přihrávce Marka Sikory a Patrika Forsta v čase 23:20, tedy ještě jednou Filip Seman otevírá skóre utkání. Přihrávky Marek Sikora a Patrik Forst. Hosté tedy dokázali tuhle šanci využít. Vedou 1-0. Další změna stavu z Benátek. Domácí už vedou 3-0 nad Ústí nad Labem. Tak jestliže Šumperk spálil několik šancí během té první třetiny, například jenom Jiří Hašek měl 3 gólovky. Tak teď je to musí mrzet. A navíc hosté pádili do další akce. Marek Sikora v úniku, ale nedal. Končí 4. minuta druhé třetiny. A teď pro změnu draci v útočném pásmu. To nahození prošlo těsně kolem tyče. Ondřej Švaňhal vydoloval. Těsně nad. Pálí Martin Podešva v čase 24:44. Musí začít Šumperk znovu z vlastního obranného pásma. Hráči nemohou hrát. Signalizován offside. Teď již mohou napadat. Rozehrávku, kterou se snaží řídit Filip Stefanka. Ondřej Roman nahazuje do útočného pásma. A jde střídat. Patrnův backendem, ale rozehrává pro změnu akci draků. Hašek, tečovaná střela. Teď tam byl úder. Těžko soudit, jestli tam byl zákrok holý do obličeje, odsud to nebylo vidět. Nicméně na ledě zůstává ležet jeden havířovský hokejista, hlavní sudí Jilek Rozpažil. Zase 25:36. Hráčem byl, jestli dobře koukám, Jiří Krysl. Hosté se osvobozují. Zakázané uvolnění z toho nebude. Takže Havířov vede na konci 6. minuty druhé třetiny, zásluhou trefy Filipa Semana. Po přihrávkách Marka Sikory a Patrika Forsta. A teď pro změnu nájezd na druhou stranu. Do breaku se dostal Marek Sikora, ale nezakončil. A teď se již vylučovat bude. Potrestaným hráč s číslem 29, Filip Seman, zadržení. Takže autor té první branky utkání v čase 26:22 opouští ledovou plochu. Zůstává Filip Seman 2 minuty zadržení. Máme tu další změny stavu. Jihlava Chrudim 1-0, komu to vede nad Znojmem? Na konci druhé první třetiny již 2-0. No a do vedení dejí Olomouc v Kadani.
Všude jinde zůstává výsledek nezměněný. Martin Podešva, Marek Potočný na voli. Martin Potočný. Ne Marek, ale Martin Potočný byl na vůli. Martinem Pěchou prohrál v hazování a hosté se osvobodili. Jiří Hašek u puku. Ale neproklestil se do útočného pásma. Rozehrávat bude muset Alexandr Hilák. Potočný nahazuje. Ještě napadá. Jiří Hašek. Takový nahození přes branku, u kterého byl Tomáš Sedlák. V čase 27.18 Tomáš Sedlák tečoval jednoduché posunutí od Patrika Rimela. Čech nakonec měl beton dobře položený na ledové ploše. Skóre se tedy nemění. Super musí bojovat, aby získal kotouč. To se ale nakonec draku nepodařilo. Filip Štefanka vyhazuje přes všechny čáry. A Roman Chatrnů v čase 27.35 rozehrá další šumperskou šanci a akci. Bulva se proklestil do útočného pásma. Byl několikrát seknut, ale hra pokračuje. Ondřej Roman poslal na druhou stranu, tam je Tomáš Klimeš, kapitán. A hosté vedou 2-0. Po neuvěřitelné chybě, kdy byl sám před brankou. Ondřej Šedivý 28-05 a ve vlastním oslabení dává Havířov gól. Tohle jsou chyby v defenzivě, které se trestat musí. Ondřej Šedivý. Po přihrávce Ondřeje Romana. Hosté tedy vedou 2-0. A hosté jsou navíc kompletní, 28-28. Na časomíře dalekonocná střela, kterou Čech vyráží až někde do prostoru. Vchodu na stadion. Teď v útočném pásmu. Tentokrát Hašek nestačil výstřely, ale na ledě opět ta první formace. Ale podívejte se znovu, Pěcha. Ještě stihl ten kotouč před brankovou čárou, takže z toho není zakázané uvolnění. Ale Havířovští přešli znovu do rychlého útoku a bude z toho navíc přesilová hra pro hosty. Smejkala chytá Alexandr Hilák.
čase 29.34, tedy vyloučení na šumperské straně. Potrestán Zdeněk Sedlák za hákování. Havlíčku Brod vede doma nad Táborem již 3-0. Ale pojďme k tomu, co se děje tady na ledě. Šumperk se osvobozuje. Kotouč až za brankou Jakuba Čecha. Pršela nám 30. minuta utkání. Havířov v útočném pásmu. Ale připravil se sám o tuto výhodu. Ondřej Roman u kotouče. Marek Haas. Drakům se nepodařilo vyhodit. A snad teď, ani teď ne. Tak na potřetí. Potočný a bude se tentokrát vylučovat na druhé straně. Jiří Hašek byl přidržen Tomášem Klimšem. Tomáš Klimeš, kapitán havířovského celku, bude v čase 30.47 na trestnou lavici. Vteřin se bude hrát ve čtyřech na obou stranách. Jenže Drakům se dnes buly nedaří. Přesto získali ještě Kotouč na svý hole díky Marku Zukalovi. Švaňhal, ale Klíčku nedodělal. Úspěšného konce. Napadají Hulva se Švaňhalem. Ondřej Švaňhal u puku. Tvrdá rána. No a Jakub Čech i tentokrát kryje. I tu případnou dorážku pohlídal. V čase 31.21 palil Radislav Ondráček. Doráželi tam Švaňhal i Hulva, ale Drakům dnes jaksi není souzeno. Čech si teď ještě upravuje výstroj. No a kotoužné povhazování opouští útočné pásmo Draků, kterým za pár vteřin začne přesilovka. Zrovna teď naskakuje na led Zdeněk Sedlák. Ale hosté vyhazují přes všechny čáry až Dilákovi. Končí nám 12. minuta druhé třetiny. Ještě 50 vteřin z přesilovky šumperského celku. Jiří Hašek. Martin Potočný. Tomáš Sedlák. Jeho ránu Čech vytěsnil do rohu kluziště. Tady už Sedlák nestíhne být. Vrací střídají, vrací se na led Hulva.
Společně s ním i Jan Daneček, který tak dostává poprvé příležitost dnešní utkání. Daneček právě u puku. Jiří Hašek, přesilovka pomalu končí. Branislav Ondráček pálí. Ještě šance. Ani teď draci nedali gól. Jiří Hašek znovu před Jakubem Čechem. 32-59 a Čech chytá zázračně do lapačky. No a zázračně vedou Benátky nad Ústím nad Labem už 4-0. Takže Benátky si dnes z Ústí dělají exhibiční zápas. Těžko říct, kdyby dnes Hašek dal všechny své střely, tak vedou domácí tak 6-7-2. Jenže dnes to kapitánovi draků prostě nelepí. Matěj Pekr na ledě. A hned jeho pohyb vidět. I on tedy stejně jako Jan Daneček má první střídání. A znovu Pekr. Jenže Kotouč nechal za sebou. Ještě napadá Fosta, vybojoval pro Jakuba Hulmu. Tlačil Kotouč přes branku, ale neprotlačil. No a tahle přihrávka na Fosta byla nepřesná. A zasáhl výborně Martin Novotný proti Fostovi. A znovu šuper do útoku Jan Daneček. Končí 14. minuta druhé třetiny. Jenže Šumper se nemůže nějak protlačit do té střelecké pozice. Sikora pouze nahodil. Čas 34-12. Čech tohle nahození vykryl. A bude se vylučovat, byl zahákován Martin Podešva. Martinem Pěchou, kterému se to nelíbí. A tak to byl Adam Červenka. 34-35, Adam Červenka dostává zahákování 2 minuty. Šumper bude hrát další přesilovku. No a věřme tedy, že s ní naloží podstatně lépe, jak s tou předešlou, ve které inkasoval. Na ledě Zdeněk Sedlák, Martin Potočný, Jiří Hašek, obrana dvojice Rimmel, Tomáš Sedlák. Super tentokrát vyhrál Buly. Patrik Rimmel, Tomáš Sedlák. Rimmel. Ještě střela Jiřího Haška. Ale jeho ránu našel v lapačce Jakub Čech. 34-49, přesilovky ubělo 14 vteřin. To byl snad již 7. nebo 8. střelecký pokus Haška v tomto utkání. Takže kapitánovi draku dnes prostě není přáno. Znovu Hašek u Kotouče. Hašek. Potočně neprotlačil přihrávku před branku, kde čílá Sedlák. Nepřítel Tomáš Sedlák. Hašek! Ani teď nevyzrál na Čecha. Ještě Hašek vydoloval. Znovu Jiří Hašek. Jeho střelu snad pořadový číslem 10 chytá znovu Čech.
35-27. Domácí střílí ze všech pozic, ale k tomu vytouženému gólu to nevede a nevede. Ještě minuta a 8 vteřin z přesilovky. Hradci znovu vyhráli Vuli. Ta přihrávka na Ondráčka byla sražená. Pekr. A Chatrnuchovi utekl kotouč do středního pásma. Roman Chatrnuch zkoušel projít sám, ale nepovedlo se mu to, a tak Radislav Ondráček v 16. minutě druhé třetiny. Švajnhal srazil ten vysoký kotouč. No a Chatrnuch nespracoval puk na modré a je to další offside. 36-20. Ještě 15 vteřin z té přesilovky Draku. Benátky nad Jizerou vedou nad Ústím již 5-0. Benátka, který pokračuje z ostuzení současného lídra tabulky. Tady se draci trápí s koncovkou. Hosté jsou kompletní. A Šumperk stále nemůže přijít na to, jak překonat Jakuba Čecha. A se teď tlačil dorážet přesně v čase 37:00. Tu střelu Filipa Smejkala. Ve 33. minutě tedy Benátky nad Jizerou, Slovan Ústí nad Labem 5:0. Městě na řece Jizeře tedy probíhá naprosto neuvěřitelný zápas a tady se nám bude opět vylučovat. A znovu to bude kapitán hostů Tomáš Klimeš. 37:06, nedovolené bránění. Ale připadne mi, že dneska může hrát super přesilovku celý zápas a on snad ten gól nedá, ačkoliv má šanci neuvěřitelně moc. A na ledě znovu první formace Draků, Potočný, Zdeněk Sedlák, Jiří Hašek. Hosté se neosvobodili až teď. A naopak můžou jít opět do přečíslení. Patrik Rimmel. Zdeněk Sedlák. Za brankou Potočný, Zdeněk Sedlák. Trefil jen brusle bránícího hráče Rimmel. Tady je Jiří Hašek. Znovu střílí a... další rána! No a zbytečně... agresivně si teď počínal Jiří Krysl, který nejdřív otlačil dotírajícího Potočního odbrankáře, pak mu ještě dal tvrdou kravatu a teď si ještě na něco stěžuje. Hermomoci si chce popovídat s hlavním rozhodčím, tak to je Sikora. A
Zazovat se bude znovu. Utočen pásmu draku, ti vyhráli Bully. 38. minuta utkání právě vypršela. Tvrdá rána. Ani teď draci nedali gól. Jan Daneček měl před sebou poloprázdnou branku. Ale bude se znovu vylučovat. 38-15, Jan Daneček měl na hokejce snížený, ale to, co dnes draci zahazují, to už je neuvěřitelný počin. Jenže v čase 38-15 se bude znovu vylučovat. Vyloučeným Filip Štefanka a draci mají 54 vteřin výhody 5-3. Sedlák, Tomáš Sedlák, tvrdá rána, sražený kotouč. Hosté se neosvobodili. Ani teď ne. Rimmel za branku, Zdeněk Sedlák, Tomáš Sedlák, Patrik Rimmel. Tvrdá rána mimo. Pálil Rimmel. Takže draci mají aj nějaký strašný let. Potočný v čase 39.08 nesklepl tu kotouč na zadní tyči. Rimmel a Jakub Čech chytá. A naprosto zbytečně agresivní Sýkora, který si neodpustil napadnout dva hráče Šumperka, ačkoliv ti se vůbec nezapojovali do žádného napadání Čecha. 39-28. No a Jakub Čech drží havířovské naděje. Ještě něco vysvětluje hlavní rozhodčí s brankářem hostů. Jakub Čech nevypadá, že by byl zrovna v pohodě. Zukal pálí a kotouč znovu v náručí Jakuba Čecha v čase 39-34. Znovu zákrok Čecha. Skončila druhá třetina. To k tomu dodat. Draci obléhají tvrz Panteru, střílí, jak to jde, ale gól nedali. Po dvou třetinách stav 2-0.